Tak to vypadá, že zde ležela mrtvola. A vy jste kdo, člověče? Poslouchejte, nezdržujte mě, já na vás nemám celý den. Musím ještě vyšetřit další vraždu na Pohlavním nádraží. Čemu se smějete? Mě by zajímalo, kdo vám udělal tu bahuli? Zeptám se znovu. Mě by zajímalo, kdo vám udělal tu bauli? Tak to vypadá, že tady asi někdo nechce spolupracovat. Pánové, zatknout a odvést. Co jste to říkal strážníku? Vy idiome! Vy nevíte, co je idiom? Idiom je samozřejmě ve vybraných slovech. Jak by asi tohle mohla být mrtvola? Kdo by si dovolil manipulovat s mojí mrtvolou? Kromě mojí bývalé ženy. Tak si to tedy schramstněme. Mrtvola původně ležela zhruba v těchto místech. Ovšem, potom ji někdo postavil a posadil ji tady na židli. A já se ptám, kdo to byl? Člověče, nezdržujte mě, já ještě dnes musím ke svému lékaři, abych se nechal opíchat proti vírům. Čemu se smějete? Všichni se nakonec budeme muset nechat opíchat proti vírům. Victory Show.